Ahoj, já jsem Felix a vítám vás u dalšího videa. Dneska vám ukážu, jak lítat s jetpackem, což bude docela dobrý, snad. Musíte vlastně jít sem a mačknout na jetpack a by se vám na zádech měl objevit jetpack. Takže musíme se nějak zmenšit, že? Aby jsme vyletěli, tak to uděláme tak, že vyjdeme do téhle díry a pokusíme se co nejrychleji zmenšit. Takhle. Tak. Musíme se hodně zmenšit téhle díře. Takhle. Tak se nám to hodně nejlíp. Tak jo. A teďka, aby jsme vyletěli do vzduchu, potřebujeme jít na tento odpalovač. Tady. A vlézt si do něj. Takhle. Vlastně vyletíme takhle vysoko do vzduchu. Tak se lítá s jetpackem vlastně. Protože celé jednoduché. Tak podařilo hodně krát. Aby jsme vlastně mohli dojít zpátky k tomu, tak můžeme taky přiletět. Takhle. To je docela baví s tím jetpackem. Řeknu vám, co je tady. Jaké houby. To jsem se našel v minulým videu. Teďka jsme nemuseli ani na to vlézt a už letíme. To je divné. Jetpackem se dá těžko vyletět, ale s pomocí tamtoho vystřelovače to je jednoduché. Ukážu vám to ještě jednou. Takže vám potom ještě ukážu, jak dostat ten jetpack. Mám se vlastně postupně mal odemykat věci a tam se mi odemkl jetpack a tak jsem chtěl dělat video, jak s ním lítat. Tak jsem kropal nahoru na nějakou divnou. Tak vám to ukážu znova. Jakože jsem normální koza teďka. A když zmáčknete tady ten obrázek kozy, tak se vám objeví tohle. A tady dole je ten jetpack. Tak. A máte ho, takže se zmenšit v té díře, si lítat po městě, jak chcete. Tak jo, a tohle bude konec videa. Tak ahoj!